Čau, vítáme vás do dalšího podcastu, dneska konkrétně s naší absolventkou kurzu Marie Žutíkovou alias Mary Žu. To zní tak trošičku francouzsky, ale ty francouzská nejsi, takže nejsem, jak se to říká u tebe doma přímo to tvoje jméno? Já jsem Marie. Aha. A jinak jsem Maša. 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 Ruská tak. Maša. Takhle. Ruská Maša v pražské autoškole s Slávkem Vítoušem. Jo, přesně. Tady pro naše hosty, kteří tě třeba ještě neznají, tak co je vlastně tvůj hlavní píseček na sociálních sítích? Co vlastně děláš? Já si všímám, že asi make-up, ne? Jo. To ti jde? Ano, děkuji. Super. Jo, takže já se jmenuji make-upu a celkem skincare a takovýmhle holčičím, nebo nejen holčičem už věcím, takže jo, já to miluji už od dětství a prostě je to můj koníček a taky je to má práce. Jo, super, ok. A teďka, já jsem něco mi proletělo, že jako teďka cestuješ, někde lítáš po světě, kde jsi šla prolítat? No, teďka naposledy jsem byla... Kde jsem byla? Nebyla z Dubaji náhodou? Někde v Dubaji. Vstal mi to asistém, že tam běháš po Burj Khalifě. Co v Dubaji se ti tam líbí? Jak dlouho tam byla? Týden jenom. To stačilo, tak jo? Jako co tam ještě díl dělat. Jo. To je jako zajedeš, užiješ si dobrý servis a celkem jako takovou tu moderní infrastrukturu. Aha. A odjedeš. A jedeš pryč, jasně. Jak dlouho jsi tady u nás? U vás jsem 7,5 roku asi. 7,5 roku? Mm-hmm. Jo, a konkrétně celou dobu v Praze? Jo. Jo? Já Prahu miluju, takže jako byl to můj sen, jsem se přestěhovat a už jsem tady jako u vás, jako u sebe taky. Jako, etablovaná Pražanda už. No, už taková. A ty jsi konkrétně odkud jsi, teda z jakého města, kde jsi narodila? Já jsem ze Sibíře. Hustý. Jo. Samý medvěda, tak. Z Novosibirsko, je to největší město na Sibíři. Je to stejně velké jak Praha v podstatě, takže. Mm-hmm. Akorát, že to je daleko a je tam zima. Je to daleko, ale není tam taková zima, jak si všichni představujete. Je to tam prostě, v letě je to tam teplo, jako tady, stejně v letě, ale v zimě je to prostě -30, -20, záleží, no. Tak to je hodně dobrý. Jo, jako nejmenší asi teplotu jsem zažila -48. -48 stupňů Celsia. Ano, to je nejnižší teplota, které jsem zažila. A kolik ti bylo? A to nebylo ani, no, třeba 17. Jo, takhle. Takže máš to živé paměti, nejde jako maminka mi říkala, že když mě vezla do školky, tak se lámali psi v zatáčkách, zmrzli. Jsem byla v pubertě určitě už, to bylo fakt jako, že, ale bylo to jízda, no. Tak to je hodně dobrý. A prosím tě, jak tam fungují u vás jako auta, jako, že -40, my třeba tady nenastartujeme ani sekačku, jako. No, my máme tam takový speciální. Nevím ani, jak to jsou takové baterky, které prostě zapínají to auto každé třeba 2 hodiny. Jak to nastavíš? Aha. Takže když spíš, tak se ti tvoje auto prostě automaticky nakopne každé 2 hodiny. Jinak se prostě ráno staneš a ono bude, no, chápeš. Jasně. Prostě tam je to zábava, no, ale... Dá se si s tím žít, někdo má garáž třeba takovou, tak už to, je to jednodušší, to už je že jo, baťák, že jo, ale jinak prostě zapínáš si tu, u nás se to nazývá signalizace, nevím, jak se to tady prostě říct. U nás ale, to nemáme. No, to jsou takové prostě baterky, které zapínají auto, každou třeba hodinu, jak to dostáváš podle tebe. To by bylo dobrý, že víš, třeba si nechám auto, jsem nemocnej, víš co, 14 dnů nejedu a pak tam nemám benzín, no. Protože mi to auto nastartuje, protože... Vlastně kolikrát to je co 2 hodky, tak to je 12krát za den, že jo? No, ale třeba v zimě, ještě předtím, než jdeš do toho auta, tak třeba před 20 minutama, tak prostě taky ho jakoby takhle zapneš přes tu baterku. A máš prostě ale tam teplo. Ale to bych chtěl i jako já v zemi, protože my tady máme zimu třeba tak jako 14 dnů, ale i tak mi sere, jo. Takže jo, já jsem měl kdysi auto ono to měl vyhřávený volant. Jo, no a teďka jezdím v autech jako řádově vyšších tříd a ono to nemá. Mm. Je strašně na prd. Zažil jsem jednou -17 v Ostravě a řídil jsem kolenama. Víš takhle? Jo. Ale tak to jsem mačka, -47 to je něco jiného. No. To je něco jiného, no. To, jako, to už je jako jiná zima. Ale jako lidi prostě, když vyrůstáš v tomhle, tak prostě si to, jako, si to nevšimáš, nebo jako vnímáš to úplně jinak, že prostě, je to prostě když prostě se narodíš normálka. Jako lední medvěd, tak si... To je prostě normálka, no. Rozumím. Ale spíš je problém sněhu. Prostě je toho sněhu strašně moc. Prostě
vstáneš ráno a prostě tvoje auto celé takhle pod kopcem sněhu, že jo, takže je to strašný, no to. Že si nikam nejedeš. A bereš prostě lopatu a dobré ráno, jo, jako pracovníčka. Ale to je normálko u nás fakt, jakože přísahám, že to prostě takhle ráno prostě. Víš, ale jak třeba nemáš rád, co se dá, tak odkupíš si své házíště na to jeho auto, víš co. Hele, Pavle, ty vole, sorry, ty vole, já jsem spěchal, ale víš co, musím letět, no. Jako kolikrát jsem třeba šla z domova, takhle otevřu dveře. A normálně nemůžu, protože takhle sníh prostě napadnu a musíš prostě takhle, jakože tak pak jdeš přes ten kopec sněhu. Jasné. Co to je? Prostě za nos prostě napadne třeba 5 metrů. To je úplně nesmysl. To je prostě nesmysl, to je to strašný, no. Hele, ale, a máte tam MHDčko třeba u vás? Jako, dá se tomu takhle říct, že máme, ale je to jako... Jako jezdí to jenom tehdy, když to odkopou tu tramvaj? Jako lidi, co jezdí MHDčkem u nás, to jako v zimě... To je špatně úplně, jo. To je úplná challenge, no, jakože... To se nedá jet. Aha, takže to se nedá. Buď máš novosibirskou auto. A jo. Jasně, nebo a nebo prostě. A ty tam máš rodiče teda? Jo, mám. A takže ale asi chtěli, aby si byla řidička, tvoji rodiče jako nebo jako. Jo, samozřejmě. Ne, jo, jako nebylo to takové jako že nebo už teďka víš, že budeš řidičkou, že už máš za sebou autoškolu, jo, šerovala s to s tátou, s mámou. Snad to dělal zkoušku ještě. Ale jo, ty jsi od Slavka. Co říkáš na Slavka? Ty jako lektor tvrdej, jako, ale jsi prdel, nebo hele, já ho mám strašně ráda, je to taková stará škola a já to prostě miluju. Ty jeho nějaké hlášky, to je prostě nazdar baby, proč čekáme na Ježíška, to je jako... Proč čekáme na Ježíška, je co, jako, myslíš, jako na zelenou? No, třeba, no, že prostě nějak prostě stojím někde a nedělám nic a on prostě pořád, proč čekáme na Ježíška, pojedeme, ne? A on je trošku tvrdší, ale já si myslím, že k sebe se hodíte jako dobře. Strašně moc, já někdy přijdu, kdybych byla jeho dcera, protože on je napůl Itál a my máme nějaké podobné, on je taky takový trošku tmavší a já jako nevypadám úplně jak Ruska, taková typická. A někdy fakt přijde, že vypadáme jak táto s dcerou. To fakt jakože extrémně, ale já fakt jako ho mám ráda a přitom, že on dělá srandu a pak na tebe úplně bum a já přednost práva a já Jo, tak ty, já ho znám totiž, protože on patří jako do mojí rodiny, jo? Takže já znám ty jeho prostřihy, jako jo, on dokáže jako hodně, hodně dobře ty, jako ty emoce fakt jako kdyby lámat, jo. Jo. Teďka je v pohodě a najednou ty vole, jako, říkám Slavku v pohodě, ty vole, ti jako... Co známe, vole. Velmi takový emočně, protože je prostě napůl Itál, tak jako je to jasný. Jo, ale ty se s tím cítíš teda dobře. Skvěle, jo. Jako já na něm vůbec... taky, jako kdysi dávno, když jsme se Slavkem začínali před nějaké x lety, tak jako někteří ho nemohli moc extra zkousnout, ale je pravda, že už se jako trošičku víc i on obrousil do tvaru těch klientů. Je sice pořád svůj, ale... Už to není tak ostrý, no, jako to bývalo a nemývám na něho teďka vůbec stížnosti poslední 2 roky, no, takže jsem rád, že to slyším i o tebe. No, a je taky skvělé, že jako v Nobe je taková možnost, že když se ti nějaký lektor nelíbí, tak můžeš prostě to říct, a ti prostě vymění, že to není. Dobře, že nás je hodně, no, že nás je přes 20 jenom v Praze, no. No, takže je to v pohodě, kdyby se mi nelíbil, tak bych prostě řekla upřímně a prostě vyměnila bych lektora, no, jasné, takže. Ale jako jak ty, dneska už přišla, tak říkám, ty vole, tak bude asi od Slávka. Ale, jo, že si budete sedět, no, jako, jak znám oba charaktery a ty si celkem výrazná hnedka, když přijdeš, jo, tak jsem hnedka pochopil, na které jsme lince, hned jsme se potýkali, takže říkám, jako v pohodě, tam jste se určitě potkali dobře. Jo. No, co ti dělá problémy v autoškole, co máš jako největší, jako prostě největší pain pro tebe? No, jako, já jsem se bála, že budu mít strach, popravdě, protože takhle, teďko je taky zajímavá zkušenost. Já už jsem dělala autoškolu. Jo, v Novosibirsku. Ne, tady. Jo, tady. A 5 let zpátky. A prostě to nebyla jako nějaká určitá autoškola, prostě bylo to prostě autoškola s jedním lektorem, takhle to řeknu. Já nevím, jestli mohla to mohla vyměnit za jiného. No a prostě tam jako na začátku všechno bylo v pohodě, ale pak... Bylo takové trošku s ním nedorozumění, začal na mě extrémně hřvát a tohleto a dostala jsem strach docela z řízení. Proč to by řval? Byla tam taková situace nepříjemná a prostě takhle jsem jela, nedala jsem přednost zpráva a mohl na nás fakt jakoby někdo vjet, ale
je to taky jeho práce, aby no, on to kontroloval. No tak on tam má pedály. No přesně, takže jakoby nemohl jenom na mě jakoby dávat to víno, že, ale já jsem se úplně klepala, jako já jsem byla úplně vystrašená a on na mě ještě zahřval úplně jako extrémně moc. Začala jsem brečet, dostala jsem fakt jako takovou panikářskou, jak se to nazývá, panickou atiku, prostě takhle jsem začala úplně klepat, úplně jsem se rozbrečila, nemohla jsem nic a on ještě na mě, no pokračuje jako dál, jeď a já úplně, a já, no a pak jsem měla prostě, a to bylo už třeba po první zkoušce, s kterou jsem nedala, nebo po druhé, co se nepamatuje, a tehdy ještě si mohl dělat ty zkoušky víckrát než tři, no a pak jsem prostě šla na ty zkoušky úplně vyklepaná. A ještě začal covid, tak jsem se prostě na tom vysrala. No, prostě jsem... Tady se můžeš říct vysrala. Jo, už jsem se na tom vysrala. A řekla si, že už to nechci dělat, jo? Jo. Že prostě tak někdy potom. Jo, a takže si potkala nás Slavka jo, Itala. Jo. A právě ten předchozí mě ještě takhle jako... Já už jsem už teďko chápu, kde byl ten problém, protože mě učil jezdit strašně jakoby narychlo, nebo jakoby... Mm. A on vždycky říkal, že musím... Svížně? Že, no, že prostě nesmím jakoby být pomála v tom provozu, ano. No. Ale Slavek mě teďko učí naopak, že prostě ať jsem ready na ty zkoušky, že prostě musím být pomalejší a taková jako, že máme čas, pohodička, tohleto. A tohle mi přijde o hodně lepší přístup jako k tomu řízení, protože radši mít prostě klid, no, určitě, a chladnou hlavu, než prostě pořád pospíchat a být jakoby u hranici té povolené rychlosti. To je blbina, takhle. No. Jo. Takže jiný přístup výuky v autoškole teda. No, že většinou, jako kdyby se měl má učit jako v klidu, pomalu. No, právě. Víš, to je jak s psaním, ne? No. Když učíš děcko a psalo hezky, víš jo, tak chceš prostě, ať píše pomalu a pěkně. Právě. A on si potom ten rukopis posere sám, právě, jako, jo? Potom už bude mít ten svůj vlastní jo, pattern, prostě, který tam dá. Ano. A to si ty jako řidička taky potom vytvoříš, jo? Prostě ne, já bych byl nerad. Yeah. Ale každý řidič si vytvoří svoji prostě dynamickou jízdu. No, jo, že to se potom poddá, no. A právě teďko mě Slavek učí naopak, že musím být pomalu, prostě v klidu a právě prostě nikam nespěchat. A tohle mě strašně uklidnilo právě. A teď se cítím vohodně líp u toho řízení prostě. A protože jsem prostě v klidu a neřeším takové jako nějaké svoje vnitřní pocity, protože jasně, to je taky musíš, důležitý. No. A jakože musíš něco furt stihnout, něco, tak prostě to nechtěl bych se v tom učit. No. Takže by se to ani nemělo dělat. No, no a teďko jakoby, jsem dřív to ani nevěděl, teďko to můžu jakoby zhodnotit a porovnat jakoby ten styl, jaký mě učili předtím a jaký mě učí teď. Takže je to zajímavé takhle na to koukat. Ale jsem ráda, že jsem šla do toho ještě jednou, že jsem se nebála to zkusit ještě jednou, protože já jsem fakt si myslela, že dostanu strach po tom všem, co jsem měla a že nebudu schopna jakoby fakt jako si cítit dobře za tím volat. A teďka vlastně jezdíš ale se Slavkem na automatu. Jo. Jo, dobře. Ano, protože jakože... Proč se mám řešit, jako já jsem ženská, nechci, jakože mě to fakt nebaví z pohledu jakoby profesionálního řízení, jo, jako nejsem na to prostě, já chci prostě dojet od bodu A do bodu B a mít klidek. A nenabourat. A nenabourat, jo. Tohle je pro mě důležité, to, že já budu cítit to auto jakoby ještě více, blablabla, to pro mě... Mně to prostě jedno. Já nechci to cítit, to auto. Já chci prostě pohodlnou, krásnou jízdu a nechci přemýšlet nad tím, že ještě musím tohle, to. Ale předtím jsem se učila jako na tom. Na fofrklacku, no. No a teďko je to taková pohodička. Prostě doporučuji všem, automat je top. OK. No tak aspoň máš jakoby jednu věc, kterou prostě nemusíš řešit. Nemusíš řešit, a to je spojka. A to je spojka. Si dáš nohu z okna, dobře. No, a tady je klídek prostě, jo, dobře. A nic nerešíš, prostě, wow. Ale pozor, někdy můžete na to překvapit. Pro nás učitele je to nikdy náročnější. Říkáme, fakt? Že si tam jdeme odpočinout, ale ten automat jde strašně rychle, víš, jak... Ten žák, když ti přeřadí a přejede ti toho chodce, tak to trvá, že ho přeřadí a pak ho přejede. Ale tady ho jenom přejede. Víš, že tam musíš jako vyhodně pozor konec. Okay. No je to rychlejší, jo, jako z tohohle pohledu. Jo, to... Jdeme do druhé části podcastu a tam probereme tvoje chyby v autoškole. Projedeme si to hezky, co ten Slávek, tvůj miláček, o to by nás stát, jo?
Tak čau, jsme tady v druhé části podcastu s Marií, jak říká Slavek, Marií A. Zutíková. Takže teďka se budeme dívat na to, já tady mám šmírák pro ostatní, ať si nemyslíte, že jsem někde na sociálních sítích. Jako podcast a podejdu si Instagram. Hele, ty jsi měla první jízdu, jsi měla 12.3. To byla úplně první jízda, když jsem se viděla zase. No to, ne, asi, já to vím. Jo, tady jsi to dokonce i zhodnotila svýma hvězdičkama, asi tam dala osobní hodnocení. Jo, a pak už jsem byla jiná, to dělala. Já ti rozumím. Jo, některým to vydrží déle, jo, Marie, někteří studenti to hodnotí déle, jo. Ne, takže, aby to vysvětlili, naši studenti můžou hodnotit každou jízdu a můžou tam jako po jízdě učitelé, vozidlo a hlavně sebehodnocení tam je. A ty jsi dala jenom 4,5 hvězdičky, hele. Jo. No, nedala si zpět na tu první jízdu. Vzpomeneš si na první jízdu se Slávkem, jak jste šli na to parkoviště, co jste tam dělali? Bylo to skvělé, já nevím, proč je to tam 4,5. Dobře, OK, tak berme, že jsi překlíkla. To se někdy stane. Jo, ale každopádně jako jak probíhala první jízda vůbec, nebo kdyby si řekla jako lidem, co jdou do autoškoly, tak jak probíhá ta první jízda, protože já jim to jsem tam říkal, mám můžu kecat, že jo? Jo. Rozumíš? No samozřejmě. Chápeš, tak jak probíhá cvičiště se Slávkem na automatu? Přijeli jsme na parkoviště. A je to tam takový, no, na Pankrác nebo na té Budějovické nějaké takové parkoviště. A takhle prostě projížíš, nebo jakoby snažíš se spíš cítit to auto, jeho jakoby... Cítit to auto, jak říkala, že nechceš. Prostě rozměry a prostě jedeš strašně pomalu po tom parkovišti a snažíš se prostě odbočovat a tak. To je prostě jednoduché. Děláš fakt základní věci, ale... Jelikož už jsem jezdila, tak jsme se Slavkem jeli i někam trošku dál, takže on byl jako docela překvapen, že už jsem nějak zvládala a že prostě jsem to docela dobře cítila to auto a tak. Tak jednoho učitela už si poslala do prdele, že ho vyjde autoškole, takže už si něco malinko uměla. No, ale to bylo jako 5 let zpátky taky. Jo, jako jasně, no. Ale asi jsem měla nějaké takové... A takže tam se dělají takové jako kdyby zrcátko, směrovka, jízdůko, zrcátko, směrovka a zase zastavíš, víš? Tohleto. Jo? Pamatuješ na to? Ano, ale to bylo dobrý. Bylo dobrý, fakt jako by jsme jeli pomalu, nikam nespěchali a prostě... První jízda vůbec, jakože nemáte se čeho bát, absolutně. Takže těch jízd v autoškole je 28, jo? Nebo 28 je hodin, ale jízd je 14. No a my první dílčí zkoušku děláme u 14. hodiny, přesně v půlce kurzu. Jo. Dílčí zkouška znamená, že pan učitel ti hraje komisaře. Jak jsi říkal ti to dopředu, že ti bude hrát toho komisaře? Jako... mi říkal, že teďko bude dílčí zkouška. A já já to nechci. Jakože radši by mi to neříkal, ale on to dělá na schvál. To se dělá na schvál. No, protože... my tam budujeme ten stres, aby si zvykla na ten stres ze zkoušky. To je super, protože jakoby musíte jako imitovat tu situaci, abych prostě pak se cítila líp, že jo, nebo jakoby, abych neměla ten stres takový. No. A on, teďko bude dílčí zkouška, já ne. Tak si přečtím, jak to dopadlo, jo. Hele, takže Slávek ti, dílčí zkouška trvá 30 minut, jo, během té hodinu a půl jízdy. Vždycky se avizuje dopředu, takže se řekne, hele, začíná dílčí zkouška. Tak, Marie I. Hele, máme tady nedání přednosti zprava, to už se, to máš hned první tady. Se hnedka, to tam přesně bylo, no. To já ne. Se nepamatuje. Při předjíždění do pravého odbočovacího pruhu. Co s tím autobusem, ne? Já tam nebyl. Sice bliká, Marie, ale nekontroluje pravý odbočovací pruh. Takže ty jako řekneš, že tam jdeš, jako to je dobrý, víš, jako já přijdu, ale neřeknu, neřeknu kdy. Ale hlavně blikám. Jako blikala si hezky, dobře. Pozor, blikala. Blikám fakt dobře. Bliká hezky, jo, ale nekontroluje pravý odbočovací pruh a pravé boční zrcátko. No jasně. Tady mám brus, vrací se do vyrazeného pruhu pro autobusy. Jo, přesně tohle, já přesně pamatuju, kde to je. A tam jsem udělala i na té druhé dílčí zkoušku. Na té druhé dílčí zkoušce taky jsem udělala chybu. A je to, jak jedeš na ten Eden. Jo.
A tam je prostě takový vyhrázený pruh pro autobusy a máš tam takové prostě šipky tři. Aha. Tak já, mi vždycky přijde, že já musím jakoby před těma šipkama už jakoby změnit ten pruh, ale on mi vždycky říkal, že musím přesně na té šipce to dělat. Jo. A já vždycky na to zapomínám a jdu prostě ještě před tím to udělat. Jo, jo. Jako, no. Rozumím, takže ty jsi vlastně najíždíš do výrazu. V normálním provozu si nemyslím, že by to bylo. A v normálním provozu ti asi lidi hlavu neurvou, no, jo? Ale magistrát jako tě vyhodí od zkoušky. No. Takže prostě v té první šipce teďko. Jo, protože ty jako kdyby, když se profilem vozu dostaneš do výrazeného jízdního pruhu, tak už jako prostě to není ono. Jo. Kdyby to bylo zasněžené, jako u vás doma, jo? Tak tam je pořád ještě stejně smysl dopravní. No to prostě jedeš. Jako tam tak tam je stejně smysl dopravní značení, to ti nezasněží. Ale i když ty si říkala 5 metrů, že jo? někde tím, může. Někdy. Teďka jsem viděl fotku, jdou frajeři a takhle byla značka jako v zemi, asi takhle u noh, ne? Zdrvala asi 2 minuty, než jsem pochopil, že to je zasněžená značka. No, je to možná. Říkám ti brďo, hustý. Hele, cyklopruh, máš ráda cyklisty, jo? Jakože... Nechci, tady vidím, že ne. Ne, to bylo jediné, popravdě já vždycky dávám pozor, ale to bylo jediná jakoby takováhle chybička. Ale jinak jako mám ráda, ale samozřejmě, že vádí, když jakoby řídíš. Já jsem to viděl teďka nějaké memečko na obtíž už od roku 1836 a tam ten cyklista a tam ti borci ještě na koních, ne? Jo. Tak ho tam bičujou, chudáka. Ale popravdě mi přijdou horší třeba motorkáře. Mm-hmm. Moje babička to nemá ráda, protože to je hlučné a ona se toho bojí. No, ale prostě přijdeš, že ještě stojí třeba často v pruzích pro cyklisty. Prostě. No jasně. Třeba tam jak na začátku máš takový prostě vyhrázený ten pruh, že jo? Nebo jako můžeš takhle na začátku pruhu vyjet jako cyklista. Mm-hmm. Tak oni tam stojí. Ty jsi cyklista? Nejsou, jako? Nejsou. No právě. A oni tam pořád. Víš, ty stáhneš v okínku a to je pro cyklistu. No, asi takhle budu dělat. A to mě taky staví kámoču. To by tě neměl učit. Já vím. Já vždycky na té první úvodní hodiny, pokud prosím vás, pan učitel křičí na provoz, tak ho neposlouchejte, to vás nesmí učit. A prý, to mi teď už bylo na frajery. Hele, co jo, nevidíš dodatkovou tabulku bus. Nechce odbočit. Jo, to bylo, to je typická chyba, si myslím, že já jsem to dělala i 5 let zpátky. Jako typická tam, tvoje, ne typická jo, jako... Ale myslím si, že protože tam máš prostě zákaz odbočení a pod tím máš značku buse, takže jakoby nejdřív si všimneš prostě zákaz odbočení. No jasně. A pak už se podíváš na ten bus. Já ti rozumím. A to je tam, jak jedeš taky za tím Edenem u Tyslavy. Jo, tam máš prostě, a on řekne, při nejbližší možnosti odbočte doprava. A tam prostě máte tohle. Ty mluvíš, jak jste ty navigace. jak je u vás křižovatka? Pěrkrosok. Na pěrkrosok doprava. Jo, a jak vždycky jezdím s ubrama, víš? To kluci mají v ruštině, no? Promiň, že tě ruším. No, takže tam prostě odbočení takhle, zákaz. A nevidíš nejdřív prostě tu, že je to jenom pro busy. Takže tam můžeš odbočit. Je to tam blbý. Víš, co by ti řekl můj kamarád a kolega z autoškoly King, taky no, pan učitel. To je dobrý názor. No jasně. No, nazvali autoškolu King. No tak Gainer, to je King, ne? Tak ten vždycky říká, jak on to má vždycky, tak ještě jednou a naposledy, myslím, značky se čtou od spoda. Jo, to je dobrý hack. Jo, to je, jo, takže zdravíme kolegu Gainera. Ale dobrý jako pro diváci, no. Jo, jako... jo, takže, jak říkáš, já viděl zákaz odbočení, ale tam bylo, to už jsem nečetla, vle. A hlavně to je prostě chyták, že jo, na schvál to řečeno prostě. Nejblíž, jakoby, jakmile to bude možné, to je náš chyták. To nebude jen tak jednoduché, když to takováhle věta, to znamená, že je tady chyták. No, takže tak. Jako... Jakmile ti učitel řekne, jakmile to bude možné, jo, nebo na vhodném místě, jo, to je chyták. Tak prostě. To jsou většinou takové jako něco Takže už jsem to nedělala, už na ty další zkoušky jsem to nedělala. A... Takže nevidí dodatkovou tabulku, nechce odbočit, jo. Pak byla ta stopka, kterou se sem nedala. Počkej, tomu ještě nemá, ty si daleko. Nedá mi přednosti zprava, tak to už je evergreen u tebe. Mm-hmm. Z jednosměrky doleva jede úplně v pravé straně křižovatky, no tak ale promiň. To jako nevím, jako... No ale to je začátek jenom Já vím, já tě potom pochválím snad někdy.
Ale každou... A on hlavně nic dobrýho tam nenapsal. Hele, tady se nechválí moc. Jako my chválíme jako v autě, ale tady píšeme jenom ty, jako, ty blbý věci, jednosměrky. Hele, vzpomínáš na to, jak máš jednosměrku značku, jo. Takové jako, že máš jenom one way prostě. A když odbočíš doleva, tak se máš zabočit úplně jako kdyby vlevo. Jo, už to dělám. Ale někde je to těžký, protože třeba když je široká ta jednosměrka, nebo třeba ve Vinohradech, je prostě extrémně široká. A pak prostě ti přepne v té hlavě, že jakoby nemáš, to není jednosměrka. Že to je divné, že to prostě divné, třeba ve Vinohradech. Hele, je pak ještě se dívám, že se ti strašně líbí v Anglii. Teda v protisměru, promiň. Co jsem dělal do protisměru? Hele, počkejte, fakt jako já ten... Křižovat se s obousměrným provozem to... najíždí v autě do levé strany do protisměru. Slavik to prostě píše úplně jako velmi... Přesně to píše, přesně. Ano, Marie, přesně to píše. Na omezení rychlosti 30 km jede 37, no tak ale to promiň. To já bych si třeba nikdy nedovolil. No to určitě. To nikdo nedělá, že jo? Doporučeno 6 až 8 hodin, že ti doporučil. No, počkej. Tak, dobře, tak jinak, uděláme to jinak. Dobře, nějak něco k vaší obhajobě? Chcete k tomu něco říct? Vůbec, já se za to nestydím. Ne, to chyby dělá každý, takže dobrý. Doufám, že je 12-členná porota. Hele, pak si měla zkoušku 26.4. se Slávkem, ta je kratší teda, směrovka na možnost odbočení, vrácení se do vyrazeného pruhu pro bus a cyklo, moc brzy. Tam byla ta zase, to pamatuju. Neumí si připravit situaci na jedna, přímo na dvě řízené přímo, tak to nevím, co to je. To je nějaký prostě tady Slavkův ten. No, to je Slavkův ten. Nařízené křižovatce asi. Nebo tady, z jednosměrky doleva jede směrem, středem křižovatky. Na stopce sice zastavuje, ale nevidí. Přeložím, co to je, jo? Že, já vím, no. Jo, že se zastaví, přesně. Že zastaví na stopce, ale nevidí do křižovatky. Jo, musíš prostě jít vždycky do výhledu, no. A tam se zastavit. A já jsem se jakoby zastavila trošku předtím a myslela jsem, že jakože v pohodě, jako 3 vteřiny a jedu, jo? ale... Ano, stačí, když se zhoupne to auto. Jo. Jo, že když udělat... Ale vždycky jako rozhoduje to, co řekne učitel. Jo, když si ti učitel učí 3 vteřiny, tak ti učí 3 vteřiny. To jsem se vymyslela sama já, takže... To máš hezké, tak já ti řeknu, jak to je. Jakmile to auto takhle jako vyští cukne dozadu, jak zastavíš, tak ono vždycky těma brzdama ti trochu vrátí. Jo. A jakmile se zhoupneš, tak už si v pohodě. Jo. Jo, a stop... Hele, tady nějaké srdíčko. Při odbočování byla... No konečně, na stopce si zase... Stop, a mám tu napsané srdíčko, ale nevím, za co tě chválí. Při odbočování doleva nechce dát přednost proti jedoucímu vozidlu. Srdíčko. Jo, to se mi srdíčko. Ale jako dobrý. No a potom tady máme odbočení doleva v jednosměrce. To je zase to stejný, ale ty dvě jednosměrky. Je brzdí zastavek třeba, že nepouští chodce, jak co, že? Ale to tam bylo takové, no. A pak tady mám parkování srdíčko, PZP srdíčko, pravidla silničního provozu, no vidíš, takže jako máš tu pár srdíček, hele. No a ještě od Slávka, takže no, jako... No od Slávka, tak to jsou... Tak to je něco jiného, jo? Jak super prostě. Like, vole, víš co, nějaký... Takový ten drahý z TikToku. Hele, a kdy budeš mít ty drahý z TikToku, kdy budeš mít, prosím tě, zkoušky? První 20. jdu na ty testy a pak uvidíme, no. Kdy jo, 20. jdeš na testy května. Jo. Takže teďka. Teďko, za týden skoro. Jo, pro diváky 16. květen je teďka, oni to vydají zase později, že jo, kluci? Takže. Jak prý, no jo. OK, takže... A jdu tady budem... někde. Ne tady, jakože v centru. Na Vyšehrad. To není na Vyšehradě, ne. To je v centru někde. No, ne, jako já tomu říkám Vyšehrad, no. Jo? No, ale jako kluci to mají jako hozené jinak, oni tomu říkají ve svém hantecu učitelském jinak, ale já ti to teďka neřeknu, protože tam nechodím na zkoušky, víš. Jo, dobrý. Oni tomu říkají jinak a já si teďka nemůžu vzpomenout. Ale vím, že Bohdalec, já tomu říkám Bohdalec a Vyšehrad a oni tomu říkají Bohdalec a... Ale teď je to pod Vyšehradem, to není Vyšehrad. Já vím, já bych si na to vzpomněl, je to pod Vyšehradem, no ale... No a když tam budu mít ty testy, takže to znamená, že i tu zkoušku z jízdy taky tam budu mít, že? No. Je to logicky, že? Je to, ano, je, jako... Takže já nebudu mít na Bohdalci zkoušku, to je Jo!
manifestace funguje. Já jsem nechtěla být na Bohdálci, fakt jakože už jsem tam zažila spoustu věcí. No, ale už jsem byla v minulé autoškole. Nechci nikoho to vystrašit, jo, ale tam jsou tam příjemné lidi. A to je před 5 lety, teďka už a teďka se všechno změnilo. Jsou super, protože teďka tam je louka rozkvetlá, jo, medvídkové tam běhají s cukrovou vatou za ruku. Jo. Zpívají toho písničky. Bohdálec je super, jo, mi se říká. Jo, Bohdálec je fajn. Možná jsem trošku smutná, že nejsem tam. No, vidíš, jak no, a přesně tak, a tohle si toho vememe. Dobře, Mary, takže já ti spíš držím palce na zkoušce, jo, a to dáš. Slavek je borec, náš italský chlupáč, ať vám to tam prostě vychází. A tak, no, tak a zhodnocení teda jako v autoškola, líbilo super, se ti? Super, nejlepší jo? Autoškola? Ne, v Česku. Práce nejlepší. Hele, jo, počkej, tady máš. Ale ne, neplatili mě. I kdyby nebyla bych jakoby úplně, neměla bych nic proti, ale ale ne, ale Slávek se Slávkem, myslím, že jste to dali hezky. Co jsme prošli, bylo aspoň prdel, ale tohle to stalo se nic nedělej, to má každý tam takhle napsaný. Jo. Jsou 3 základní chyby, přejíždíte nám chodce, neřadíte se nám do směrka, nedáváte přednosti zprava a prokazatelně nestojíte na stopkách. Jo. Jo, to je evergreen. Jo. Takže hlavně to nedělej na zkoušce. Jo. Budu se snažit. Já ti přeju hodně šťastných kilometrů bez toho, aniž bys musela cítit auto a všechno bude fajn. Hele, dík, že jsi přišla. Mě se hezky. Díky. Ahoj. Čau. Čau.